desátého dílu ze Science Galactic. V dnešním díle jsme si říkali, že vyrobíme, že doděláme ten planter, vyrobíme si tepelné oblečení, no a pak se uvidí podle toho, jak bude času ještě. Takže tepelní oblečení. Takže termo oblečení se vyrábí ze 4 vln a z 1 redstone. Takže vlny se vyrábí takhle, 4 stringy, 4 vlákna. A redstone a dostaneme látku termální. No a že jich máme málo, tak si ještě vezmeme tady stringy. Napůl. No a začneme vyrábět, takže čepička. Na tohle to už nemáme. Takže stringu jsme moc neměli, podíváme se, jestli nejsou někdo ještě. Tady máme vlnu, tady je taky vlna a redstone potřebujeme. Takže tady je 8, 12. 12 kousků. Takže tu vestu a boty. Takže si to nasadíme na sebe. No a jsme oblečený a budeme moc splnit jeden úkol. To bude tohle ten, ano, thermal head, 100%, vybereme jeden pytlík. A další je už tier 2 raketa. Takže se podíváme. Tier 2 raket. No a tady budeme potřebovat heavy duty plate. To je heavy duty plate a kompresovaný meteorit. Heavy duty plate se vyrobí z kompresovaný stýlu, alumínia a bronz. A bronz se vyrobí z kompresovaného kupru a týmu. Takže se podíváme. Tady máme nějaký, začneme třeba s mědí. Ještě otevřeme pytlík. Spam zobík. A půjdeme kompresovat.
Tady mám všechno. No a ta raketa ještě bude tak na pár, dva, tři díly, než budeme ji moct sestavit. Takže se podíváme na ten plantr, co tu máme. To je tenhle ten. Je to z progresivé, takže voodoo planter může sklízet a zasazovat všechny typy rostlin. A k tomu ještě budeme potřebovat voodoo na upgrade, který se dělá ze dřeva. Takže si skočíme ven pro dřevo. Vypadá, že nám došla sekírka, tak si uděláme novou. Jo, my nemáme kámen. Takže odhodíme si vlnu. Vezmeme si tady z plného barelu kámen, jeden stack. Tady máme krafťák, tak si můžeme jich pár vyrobit. No a vrátíme se zpět. Dodáme sekerku, vezmeme si dřevo, které to vytěžilo. No, jsou to tedy obrovský stromy, co nám to tady roste. Pak se nedivím, že ta sekerku to tak velmi rychle spotřebuje, když tak obrovský strom vyroste. Takže jdeme vyrobit ten upgrade, wooden upgrade. Jo, my jsme chtěli to dřevo si vzít a nechali jsme ho tam. Čtyři. Pěkně dokola. Ještě jednou. Tohle ten taky. A je to 24. No a budeme moc, jo. Ještě si uděláme. Prkna. No a můžeme jít dát někam ten plantr.
třeba tady ho dáme. Tady dáme to dřevo. Motičku. A dokola to tady osekáme. A jsme mohli se dát hlínu. Rozbíráme. Ja, tak ještě ty upgrady. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 krát 7 je 49, takže 48. Range, co je napsaný nad tím, musí být 48. No. A jakmile tam dáme hlínu, začneme skládat. A dodáme tam brambory třeba. Takže se podíváme. Nebo albíry, že bychom vzali. Máme tady toho spoustu, co pěstovat. Dáme tam zatím obilí. No a zasadilo nám to a my už jen čekáme, až to vyroste 0% vzrůstu. Takže ještě chvilku to bude trvat. No. Mezi tím, co nám to poroste, bychom mohli začít i vyrábět tu zeminu. To by nebylo vůbec od věci. Máme tady tyhle ty barely. Nahoře budou stromky. A dole budou. Z toho půjde zemina, takže si vyrobíme si slušné věci. Takže jeden hopr vyrobíme si. Jednu bednu. I když jo, na konci musí být bedna, kam to bude padat. No a jeden noutku, takže co to bude vycucávat z bedny.
Jo, to je všechno. Máme jednu, no, tady máme tyhle ty. No a půjdeme vyrobit automatický kompostér. Máme spoustu saplingu, takže nějakou dobu to pojede hodně dlouho. Takže tady budou ty. Tady bude tenhle ten. Tomu bude trubka. Sem dáme truhlu. Truhlu nemáme, ale uděláme 8 prken dokola a jedna skvělá truhla. Takže si vezmeme všechny sapringy, co tu máme. A začneme je dávat sem. No, teď už jen budeme čekat, až nám to vyhnije. Aby jsme měli spoustu hlíny. Vyměníme si ještě tenhle ten. No. Takže hlínu máme zajištěnou, jen musíme počkat, až se nám udělá. Jo, spoustu říkali jste, že proč nepěstuje enderperly? Ta se pěstuje z této lily. Abych mohl pěstovat lily, tak budu potřebovat ender blok. A ten vyrobím, když tenhle ten ender blok dám do lávy. Uj. Kde se nám tady kostlivec dal? To se bude muset prošetřit. Takže jeden blok. A je to doma. A kdybych tam dal redstone, tak vyrobím šar, který jsou v ender v pekle. No. Takže tady si dáme jednu kosku a na tu kosku dáme enderlily a měla by růst. Jo. No a tohle je pomalej, ale pravidelný přístup enderpearl, který budeme potřebovat velkým. Tady nám to pracuje.
všechno, jak má. No a takhle budeme vyrábět písek. No je to. Takže tohle to ještě dáme stranou. No. Najíme se. Už nemáme moc jídla. Kanistra, kam pak zmizela? Snědli jsme jídla, ale kanistra. Já nevidím. Nevidím. No, prostě zmizel. V inventáři ho taky nemám. Tady je. No. Tady vidíte, kolik mám energie, ale to je díky tomu, že jsem to dodělal. Postavil jsem mnoho solárních elektráren dalších. No a přidal jsem tomu kapacitátory. A ty kapacitátory jsou tady a už jsou z poloviny plný. A slunce už je za půlku, takže a každý kapacitátor teď dává 38 RF za tik. Takže je za jednu jakoby sekundu. No a jakmile zajde slunce, tak z těch kapacitátorů pak to bude brát a bude nadále dodávat bohatě množství energie do naší přesývárny. Já ještě bych vám měl ukázat, že se ani o tu přesývárnu už teď nemusím starat. Mám tu hromadu grevlu. A proč tu mám hromadu grevlu? Když předtím jsme měli jen lávu. Protože z tohoto česky, co se vyrábí obsidy, vedu to do dekompresoru, tady se to rozkládá. No a tady nám to krásně jde. Tady je syntetizátor, který z těch silikon dioxidů vyrábí ten gravel a ten gravel pak přenáším dál právě do té truhly, z který to jde do přecivárny a tady už to dobře znáte, že nám to jde do barelů a my pak ten materiál zpracujeme na spoustu skvělých produktů. Takže máme tepelně oblečený. Začali jsme vyrábět jídlo. Ještě hodíme si nový kyslík.
No a podíváme se na naši farmu. Není tady sekírka, jasně dodáme. Tady máme 10 hlín už. Tak to je báječný. Brzy budeme mít plný do kolečka. No, proč tohle to nejde? Že by tady muselo být větší. Aha, došly nám ty semínka. Nevadí. Oni vyrostou a semínek bude pak háfa, takže to bych neřešil. A stejně začínáme s tím teprve. Takže jídlo je zajištěné. No. A můžeme se podívat na nějaký další věc. X. Aby jsme mohli kopat ty meteority, tak si můžeme třeba dát tenhle ten. Je to redstone blok, TNTčko, to je písek a gunpowder. Takže písek máme dole. Takže si skočíme pro 4 písky. No, v čem je problém? Sand máme. Gunpowder taky. Aha, já jsem tam dal redstone. Takže TNTčko, dva bloky redstoneu, flint. Tady žádný flint to nemáme. Ale nic si ho pořídíme. Diamantový pix a torčku. A diamantový to jsou tři. Torčka 50, v pohodě. Diamantový krumpáč. A máme super krumpáč. No a tím se už dá kopat v pohodě meteorit. Výhoda, že se dobíjí energií, proto RF Pix. Jen si budeme muset pak ještě
vytvoří dobíječ, charge, prostě nabíječku. Takhle si vytěžíme všechny meteority v dosahu. Jen to trošku trvá, ten meteorit je tak tvrdý jako obsidian, takže ale nebudeme potřebovat celý stack, jen nějakých pár kousků. Ještě jeden vykopeme a zbývající si vykopu až potom. A máme 6 kousků. Tady něco zase spadlo asi, jo? Ale nevidím nic. Ale ten taky bychom mohli ještě odstranit. Jo. Ještě ten kompresor, stín dáme kompresovat. To je tenhle ten. Takhle to připravíme případně na písek, kdybychom potřebovali zase. Písku nikdy není dost. Tohle to hodíme do barelu tady jednoho. No. To je všechno. Podíváme se, jestli máme tady kompresor steel. A podíváme se ještě na jeden úkol. Zkusíme dodělat ten první. To je ox tank.
ten se vyrábí z červené vlny. No. A to budeme potřebovat kytičky. Kytičky nemáme, ale můžeme se je vytvořit. Protože máme zeminu ve velkém množství, vyrábíme. Třeba tady si vytvoříme takovou malou farmičku na ten. Jo, vyměnit zase kyslík. Tady to krásně jde po 1%. A máme dvě hlíny. A uděláme to jednoduše. Trošku tomu pomůžeme. Myslím, že takhle. Jo. Ano, to musí být trošku něco jiného. No a my hledáme tenhle ten grass blok a ten si vytvoříme z celulózy, z oxidu a silikonu jedno. Takže se půjdeme podívat domů po těch dvou látkách. Tady nic není. Taky nic, tak jsme už všechno přenesli dolů za chemie. Tady máme celulózu. Silikon. A oxid. Tady je oxid. Ty budeme potřebovat 4 a jdeme to sestrojit. Toto musím rozbít. Takže jeden tenhle ten a dva tyhle ty. 16 kousků. No, to mě docela překvapilo, že nám to dalo 16 kousků. Takového skvělého materiálu.
Tak to budeme muset vyřešit někdy později. Tady nám všechno kvete, roste. Tam nebudeme moc sklidit nové stringy. Tady si vezmeme saplingy, doládujeme je sem, aby jsme přes noc mohli vyrábět. No a příště se podíváme zase na něco jiného. Jestli se vám to líbilo, dejte palec nahoru. Jestli ještě nemáte odběr, můžete si ho dát. No a jinak, jestli máte nápady, komentáře nebo i rady, napište do komentářů. Já si je rád přečtu a odpovím vám na to, co si o tom myslím a případně provedu. Tak děkuju a příště u 11. dílu ze série Science Galactic Minecraftu. Čau.